Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Moc krásný středeční večer. Vážení posluchači, diváci, dnes je 25.9. No, už je tady konec září, už máme podzim. Ale my jedeme stále dál, jako by bylo stále horké léto. A proto tu dnes máme opět pořad Zkoumavka, který má samozřejmě zjišťovat manipulace a propagandu veřejnoprávních médií. Již před vysíláním jsme se jako bavili s našimi hosty, který v zápětí hned představím a pozdravím, o tom, jak se stále přitvrzuje s těma manipulacema a podobnýma věcma. A od toho tu máme, abychom to odhalili opravdu, v čem nám neustále stále přitvrzují. Tu máme Milana Vidláka. Ahoj Milane, zdravím. Ahoj Pavle, dobrý večer všem posluchačům a zdravím i kolegu Honzu. A samozřejmě, jako už delší dobu, Honzu nebo Jana Piroutka. Ahoj Honziku, zdravím tě. Ahoj Pavle, zdravím tebe i Milana Vidláka a samozřejmě naše posluchače diváky. Tak, jak již víte, pořad Zkoumavka je především o tom, že zkoumáme veřejnoprávní média, jejich manipulace a jejich lži a podobné věci, i když lži se ani nenechá říci, protože oni svým způsobem nelžou. Oni jenom zatajují věci, které mají říci, takže ve skutečnosti je to mnohem horší, protože pak je skutečně nikdo objektivně nemůže podezřívat z toho, nebo je jaksi napadnout za to, že lžou. Ano, my můžeme pouze odhalovat jejich manipulační metody, o což se budeme v tomto pořadu samozřejmě opět snažit. Budeme se snažit to dělat z lišty České televize, kterou pro diváky našeho pořadu vidíte v současné době chvilku teďko nahoře, než zase zmizí a tam potom zase jí dám, až bude třeba. To je taková inspirace o tom, o čem se máme bavit. Mimo jiné, ale je ještě mnoho jiných událostí, které musíme komentovat. A především, a na to upozorňuji naše hosty, aby to samozřejmě vše řekli, ale aby to dali do kontextu s tím, jak o tom informuje a v jakém podtextu, v jakým takovým zaujatím pro tu konkrétní jakou věc, pro tu konkrétní jakou stranu, o tom vlastně, jak bych to řekl, o tom mluví a ukazuje právě Česká televize. Tady je evidentně vidět, jak je zaujatá, jak je tvrdě zaujatá. Já jsem dnes taktéž s klukama právě, než jsme vysílali, mluvil o tom, že dnes byl před 19. hodinou asi nějakým omylem ve vysílání, v nějaké té diskuzi s panem Takáčem snad, to jestli se to nepletu, ale ono to je jedno, který to je ten komentátor, tak byl pan Okamura, Tomio Okamura. A já jsem valil oči, co si tam tento člověk dovolil. Takže dovolil v uvozovkách samozřejmě, že to je naprosto v pořádku, ale jakým způsobem na to reagoval ten komentátor nebo ten moderátor, který tam s ním byl, jestli to byl pan Takáč, omlouvám se, nevím přesně, co byl on, ale to je jedno. To bylo neskutečný. Pokud vás to zajímá, mrkněte se na to ze záznamu. Ano, bylo to v tom před 19. hodinou na ČT24.
opravdu to za to stojí a sledujte poctivě, jak se k tomu právě k tým výrokům nebo k tým poznatkům pana Okamury, jak se k tomu staví ten moderátor. Je to něco, co stojí opravdu za zhlédnutí. Hned vám bude jasný, na které straně objektivně stojí Česká televize. Tak a já už předám teď slovo, a teď zase nevím, kdo si vezme. Úplně jedno, nějak to sekni. Ty jsi si vybral slovo, Honzo, sám si se přidal. Tak prosím, hned se toho chytnu. Možná, že by bylo dobrý ještě začít předtím tou zprávou z té Lišty, protože to je tvoje doména a jedná se o kybernetické útoky. Já vím, že teď žádný nebyly, ale na Liště nám naběhlo, možná, že časem se tady k tomu ta Lišta zase najede, že za kybernetické útoky samozřejmě může, nebo to dělá pouze proti nám a české vládě, já nevím komu všemu, může prakticky Rusko a Čína. Nikdo jiný samozřejmě. Proto takový USA to vůbec nešpehuje, že jo, samozřejmě to ani to nic, to nedělá Google a takové věci, YouTube, ty vůbec nešpehujou, jo. Takže za všechno může samozřejmě Rusko a Čína, ty kybernetické útoky. Tak a to je tvoje doména, Honzo, tak prosím, vyjádři se k tomu. Moje doména je kybernetika, obecně, protože jsem ji vystudoval. A protože jsem ještě vystudoval dokonce i počítače v dřevních dobách, tak já si ještě pamatuju, jak fungují procesory, jak se tam všechno odehrává uvnitř v těch pamětech a zápisníkových pamětech a vlastní aritmeticko-logické jednotce a tak dále. A já, když jsem ty počítače studoval, tak samozřejmě už byla moderní a velmi správná von Neumannova koncepce, kde se v jedné jediné paměti ukládaly jak data, tak programy. Ono to má jednu velikánskou výhodu. Když je krátký program, může být velikánský prostor pro data, když je velikánský program, je méně prostor pro data a to se často dalo tím sdílením nějak pořešit, takže to byl geniální nápad od toho von Neumanna. Akorát to má jednu nevýhodu, že tím, že si procesor sahá pro své instrukce do jedné a téže paměti, kde jsou data a programové instrukce, tak se může stát, že nějakou manipulací registr, který sahá pro ty instrukce, si šáhne nikoliv do programu, ale do dat a začne ta data interpretovat jako program a pokud ta data nejsou data, to znamená nějaký třeba písmenka, čísla, ale jsou to programové instrukce, tak se vlastně najede na program, který je virus třeba. Mm. A to je princip veškerého krekování. Rád bych se omluvil všem hackerům. Hackři nejsou zločinci, to jsou lidi, kteří se vyznají velmi dobře v architekturách počítačů, ve jejich vnitřních strukturách a tak dále. Nejsou to nutně vždy lidé, kteří toho nějak zneužívají, ale cracker jsou lidi, kteří lámou kód, to znamená, že se někam vloupají, případně vyšlo nějaký virus, který poškozuje uživatele a tak dále. Či to je velký rozdíl mezi hackery a crackery, ale v lidové mluvě to splývá a nemám to nikomu za zlý, protože většinou se z kontextu dá usoudit, co se má na mysli. Já bych chtěl říct, že když vůbec se začaly počítačové stroje vyvíjet, tak jelikož bylo žalostně málo paměti, nedostatek paměti byla drahá, no tak byla ta von Neumannovská koncepce veliká spása. Ale předtím takzvaný Turingův stroj a posléze takzvaný harvardská architektura počítačů, prosím neplésti s harvardskými fondy, ani s tou univerzitou, tak tyhle ty stroje měly oddělenou paměť dat a oddělenou paměť programu. A tím, že byla paměť programu oddělena od paměti dat, tak nikdy nemohl procesor sahnout do té paměti dat a splíst se v tom, že by interpretoval data jako instrukce. Jinými slovy, takový počítač není kreknutelný zvenčí. Je samozřejmě možné jej chybně nebo ničemně naprogramovat, ale jenom těmi lidmi, kteří mají přímo přístup do té paměti programu. Což se zvenčí nedělá, jaksi, ano. Ono to má sice své výhody, že se dá jakoby sahnout do paměti dat tím, že se dají
programy posílat a já nevím co všechno, ale také to má tu nevýhodu toho špehování, které je všude přítomné a hlavně toho zneužívání počítačů, které mají firmy nebo občané doma. Takže jestliže by byly použity takzvané harvardské architektury počítačů, tak by celý to téma kyberútoku bylo naprosto jalové a pase. Ale... A navíc, Honzo, ty jsi to, myslím, ano? správně teďko nastínil, jde o to, že by patrně různé ty výzvědné organizace a podobně neměly taktéž možnost do toho, jak si zasahovat. A to by bylo pro ně průšvih. Proto oni v žádném případě toto nedopustí. Aby ano, mohli nedopustí toto dělat. To a ještě to, tady je jeden druhý důvod. V dnešní kyber době, řekněme, nebo v době rozvinutých informačních technologií by bylo možné realizovat daleko vyšší míru přímé demokracie. Já tomu říkám, buď to přímá demokracie, kdyby byla jaksi dotažena do důsledku, nebo kompozitní, to znamená, řekněme, nějaká parlamentní demokracie, ale s daleko vyšší mírou té demokracie přímé. Například, že by lidé mohli vetovat zákony a mohli by volit a odvolávat nejenom politiky, ale i vysoké rozhodující úředníky a tak dále. A protože toto se nechce, to mocným nevyhovuje, no tak proto zůstávají stále tyhle ty von Neumannovské koncepce proto, aby se vždycky mohlo říct, ne, žádný volby přes počítače nebudou, protože by to mohl někdo hacknout, ještěž to špatně říká, jo. Ano, a ne, že to nejde. Nechtějí, tak, samozřejmě. Nechtějí ano. To, protože když by používali tuto architekturu a ještě další samozřejmě zabezpečovací sami strategie, tak by mohli rozhodovat lidé sami o sobě, což je principem demokracie, kterou se neustále ohání a mají jí plná ústa, ale je to pro ně vlastně to nejhorší, co může být. Nicméně je to takový fíkový list toho dnešního způsobu vládnutí lidu. Ano, lidu nemá kdo co vládnout, nebo ti lid jest nejvyšší suverén. To uznávají i vystudovaní právníci. Akorát, že se to nerealizuje ve skutečnosti a okecává se to miliony blbejch vejmluv. Jedna z těch nejblbějších vejmluv je, že třeba nemůže být zákon o celostátním referendu v České republice, protože i když třeba ve Švýcarsku to funguje, tak my jsme Češi takový blbci, že bychom prostě rozhodovali špatně, zatímco naši osvícení politici a úředníci ty rozhodují správně. Už jenom tohle, když si jako uvědomíte, že tohle někdo je v podstatě jaksi zaobaleně schopen říct, tak to je taková facka, jak se říká, přes celou hubu nám všem. Jo? Přičemž mnozí z nás jsou daleko vzdělanější, daleko zkušenější, než jsou rozhodující úředníci nebo politici a tak dále. Ale neustále se nám předkládá, že my nemáme o čem co rozhodovat. My si jednou za 4 roky zavolte, se nám říká, a pak už dejte pokoj. Pak už nás jenom živte, plaťte a držte hubu, my vám budeme regulovat život. Tak přesně tohle to se děje. Přesně toto se děje. A ty kyberútoky, to je jenom výmluva k tomu, aby nemohla nastat ani kompozitní demokracie, natož přímá. Takže to je to moje téma, protože já jsem velice pobouřen tím, jak se lže, ale nehorázně, ano. A je už úplně jedno, jestli ty útoky přichází z Ruska nebo z Číny, protože... Ty můžou přicházet naprosto v dnešní době propojenosti, můžou přicházet odkaďkoliv, klidně ze Zanzibaru, ano, nikdo nebo to z Islandu, to je prostě naprosto jedno. Důležité je, kdo to dělá a proč to dělá a jak to dělá a jaký má informace a tak dále, takže jako svádět to vždycky na jednu stranu je absurdní. A taky proto právě, proč to vlastně nechtí změnit, aby se to nedělo, teď si to právě přesně řek, takže to je to, že se vždycky zastírá, to je takové ty zastírací manévry, jenom ve skutečnosti to je všechno jinak. Lze to udělat, lze to změnit, ale prostě nechtějí, protože by neměli určité špehovací možnosti, které oni nutně potřebují k tomu, aby se mohli dále držet trochu... A manipulační a destrukční. Tak, přesně tak souhlasím. No, na to konto, jsi říkal, jak se přitvrzuje a všechno, na to konto tady máme vlastně klimatickou Gretu. A o tom zase chtěl trošičku mluvit. No, ještě si zapomněl říci, a vlastně ty to ani nevíš, jak o tom vlastně informuje Česká televize, Honzo, o tomto... O Thunbergovi?
Ne, právě o těch kyberútokách a podobně, ale ty to nevíš, protože jsem to navrh já, takže můžu říct, že takže naprosto, naprosto nedostatečně a naprosto prostě v tom duchu, že za to může Rusko a Čína. Ano, to běželo na liště, to jste si mohli všimnout. Tak. A teď zkusíme Gretu, gretenismus takzvaný a podobné záležitosti kolem těch klimatických změn, které tady probíhají, strašení, neskutečné strašení, najednou z ničeho nic během měsíce tolik strašení, to jsem v životě neviděl, jak straší, a to neustále svádí na ty alternativní média, že straší a že kvůli tomu se musí prostě likvidovat, zakazovat a podobně, že straší lidi. Takže Milane, prosím tě, zkus něco teďko o té slavné Grétě. Zkus jí trochu popsat, zkus říct si kolem toho víc věcí. Ale ještě předtím, Milane, prosím tě, já tě snad pustím ke slovu. Tu máme telefon a ten já vezmu, protože to je třeba vzít, aby jsme znali názory posluchačů. A on je to Čestmír. Tak Čestmíre, ahoj, hezký večer. Zdravím, Pavle, zdravím oba dva. Prosím tě, gratuluju panu Peroutkovi. Teď tady řekl, rozumíš, 100% všechno. Jo, jsem rád, že teda řekl, co to je hacker a cracker. To není prvně, kdyby si poslouchal pořádně svobodný vysílač, tak už je to aspoň po desátý. Já to vím, já vím, proto mu gratuluju, protože to je správný a ty furt ty, jo, to říkají jinak. Ještě bych mu chtěl říct, že ještě by se pak mohl rozvinout kolem toho, že ještě máme live CDčka a kdy taky to PCčko, jo, rozumíš, nikdo nenapadne přes to live. A teď tady řekl taky normálně pravdu, jo, protože ty politici, jo, jo, říkají, že jsou lepší, ale oni zešli taky ze zdola, takže taky jasný. Byli pitomci jako my, jo, ano. Tak ať tady neříkají, jo, že jsou teď lepší, když vlastně byli taky takový a jsou tam stále pitomcema. A to je tak všechno, ale pane Peroutek, děkuju za tu pravdu, opakovat, ať to lidi vědějí. Děkuju za to live, když jste, ano, taky, to live CD si taky nějak zmíníte, protože když lidi by jeli přes to live CD, tak si tady jeho data vemou tam, že jo, kouknou se na počtu, všechno to jde tam a nikdo se přes ně taky nedostane, když se to nakonfiguruje a tak dále. A ještě přes Linux a jedeme. A právě jste měl pravdu, že nás stále straší tím KIP a ono to není pravda, to není si to jenom dělají pro sebe. Ano, tak, děkuji vám za to. To jsem strašně rád, že jsem zase něco slyšel tak kvalitního. Dobrý, tak já budu poslouchat a to je všechno. Děkuji, já jenom mám malinký doplnění. Já mám zkušenosti z chvaletické elektrárny, kde jsem pracoval jako inženýr na odcíření a tam jsem chvilinku studoval ten řídící systém. A to je systém, který vlastně je trojzichrovaný. To znamená, jsou tři počítače, které neustále běžejí spolu, mají stejný vstupní data a jakmile se liší ve výstupních datech, tak v tu chvíli je alarm a tak dále. Prostě jsou technické možnosti, jak naprosto zabránit nějakému zneužití nebo selhání a tak dále. To je jenom věc technická, není to žádný problém v dnešní době, ano. Není. A jak vidíte, říkám, že žádná elektrárna se u nás jaksi nezroutila a to, co nastalo v Černobyle, tak za to nemohli počítače a za to mohli lidi, že jo, tím, že byli prostě úplně šílení. Tak zejména někteří. Ano, já to právě chci říct, že zase to nebylo i na šachtě, aby jsme měli, jo, zase zabezpečený bagry, aby nikdo neudělal zase víte co a tak dále a tak dále. Ano, jasně. Takže přesně ten systém byl i na dolech, jo, tak to je ono přesně, jo. Tak děkuji, Česmíre. Děkuji. Ahoj. Děkujeme, hezký večer. Ahoj. Tak, výborně, to byl Čestmír. A teď už, prosím tě, konečně, Milane, máš prostor. Takže kretenismus. Ještě než bych začal o té Grétě, tak bych jenom dal jednu, dvě věty k tomu, o čem mluvil Honza. A o těch krekrech, hekrech, to je jedno, ale o té kybernetické bezpečnosti nebo spíš nebezpečnosti, tak já bych tomu jenom dal tu otázku, kdo to vlastně dělá celou tu dobu, respektive proč by to dělali normální lidi. A
to vždycky, nebo aspoň té moje představa, že to stejně dělají jenom ty jednotlivé tajné služby a ty jednotlivé státy, protože to nedává smysl, aby to dělal někdo, jako že se mu vždycky řeknou hackři, nebo krekři, že tam někde někdo prostě se doma nudí a místo večerníčku bude napadat tyhle ty věci nebo dělat ty vidy. Já myslím, že to je vždycky, že to je prostě jako je ta obchodní válka, tak tohle je normální kybernetická válka, oni to vždycky jenom tak jako neurčitě zametou pod koberec, zamlží, abychom si mysleli, že to snad dělají nějaký nudící se ajťáci. Mm-hmm. Ano, to jsou nesmysly, protože normální člověk z lidu nemá ty informace. Mm-hmm. Nemá. No, tak to jenom vlastně na to zamýšlení. Programátoři je... vidí jenom do určitých levelů, jo? Ale třeba, aby se dostali do mikroinstrukcí, já teď už zabíhám příliš odborně a moc se omlouvám našim divákům, ale prostě struktura mikroinstrukcí a ještě submikroinstrukcí jednotlivých kroků procesoru a tak dále už dneska není běžně známá každému studentíkovi vysoké školy, který studuje kybernetiku. To tak není, prostě pozor. Takže to jsou velmi vzácné informace, a k těm mají přístup jenom velmi vzácní lidé v uvozovkách vzácní. A tvůrci možná operačních systémů, že? Který no to právě, velmi to využívají a to je velmi, velmi tajný a určitě jsou v tom velmi velké, jak se tomu říká, takové ty no, okno, ne, prostě... No, vrátka zadní. Vrátka zadní, vrátka, ano. Se tam dalo probít zvenčí a tak dále, různý ničemnosti, no. Ale tak nechme už Milana, už jsme se tou kybernetikou si zabírali příliš dlouho, ne? Tak, prosím. No, ale ještě, jestli můžu, tak ještě by mi to dalo jednu vlastně poznámku. A to je to samé vlastně s těmi antivirovými firmami. Ano. Tak jako, jako zase, kdo by prostě se bavil tím z normálních lidí, že by vyráběl počítačové viry a pak si na to lidi museli kupovat antivirové programy. Tak to myslím, že je úplně stejný případ, že prostě oni to vytvářejí ty firmy, aby pak mohli to odstraňovat. To je úplně stejný nebo podobný problém, nebo podobný princip, že nebýt těch lidí, tak oni vždycky ten problém vytvoří a pak jakože hledají jeho řešení. Ten nejlepší způsob, jak se zajistit živobytí stejně jako lékaři, kteří neléčí, jenom lidi předzírají, aby měli stále nemocné a měli job, že? Ne, říkám všichni, samozřejmě to jsou jenom výjimeční zrůdičky, ale... Politici, kteří zachraňují lid a aktivisté, kteří zachraňují planetu. Ano, přesně. Takže tím jsem se tímto oslím dostal. Tím jsem se ano, krásný mostek, pokračuj. No, tak... Já jsem teďka vlastně, já teď v Šifře připravuju takový ekologický seriál vlastně o tom zeleném biznisu. Jmenuje se to Eko jenom jako. A jako věnuju se vlastně i jdu jako po stopách ropy a vlastně vůbec jako rozebírám ty všechny různé trendy solární a elektromobily byly vlastně v prvním díle. No a teď v tom druhém jsem se věnoval právě osobě Grety Thunbergové, ale ne takovým tím obvyklým způsobem, jako jestli je taková nebo maková, jestli má tu autismus nebo něco jiného, protože to je osobní a to já nemám rád, jakože když se vlastně útočí na ty lidi jenom proto, že jsou nějací jiní nebo to, a že něco prostě říkají, tak se prostě budu věnovat tomu. Já to těm osobním útokům to nemám rád, ale já jsem se jí věnoval proto, protože ona je v tom víceméně nevinně. Ona prostě to je mladá holka, která má nějak omezené rozlišovací schopnosti, protože to souvisí vlastně s tím vnímáním reality nebo s tím, s takovou tou mírou toho, co se sluší a patří, nebo jak se chovat v určitých situacích, jak je vnímat. Jo? Jde to o smyslu pro tu míru. A to ona má evidentně jako trošku narušené. Ale... Milane, já promiň, že to skáču. Já jsem nahodil obrázek, fotku Gréty. Jsi říkal, že to je mladá holka. Kolik byste tady na té fotce jí tak typli? Nakolik tady vypadá? Já bych řekl tak 40.
To nevím, ona vypadá normálně jako takhle, když si ji vidíš třeba na videu, nebo když jsem ji viděl při tom čerstvém projevu, ke kterému se taky dostanu, tak prostě vypadá jako normální holka, jako tam bych... Já to trochu zvětším ještě takhle, abyste to viděli. Myslím, že není podstatný, jak vypadá. No ne, jenom tak pro zajímavost, koukněte se na ten její výraz a na to, jak vypadá 15-letá holka, jo, tak... Tady už není taky něco v pořádku. Protože no fakt... dobře, ale dneska jako obecně vypadají prostě lidi jinak, než vypadali dřív, protože dneska, když vidím prostě 12-letý holky, jak bych jim typoval, tak je minimálně 25. Ale já myslím, že ona je prostě jako typologicky jako zvláštní celá, ale jako nevím, jestli třeba narážíš na to, že jí není 16, nebo to já nevím. A... Ne, narážím na to, že kdyby to byl někdo, kdo by byl fakt proti tomu globalistickému jaksi projektu, který tady na nás chystají, proti těm, a bylo mu 15 let a vystupoval tímto způsobem, tak by z něj udělali fracka, který sotva vyšel ze školy, ale... který ani do školy nechodil, jo, a prostě by ho absolutně vůbec nepřipadal v úvahu. A z ní udělali, dneska jí dali jakousi vedlejší cenu, Nobelovu cenu, víš o tom? Za život. Alternativní Nobelovu cenu, ale nechme mluvit Milana. Tak, Milane, prosím. Já bych se k tomu dostal, nebo respektive právě o tom je celý to pozadí, samozřejmě. Ona není obyčejná holka, o tom to je. Ona je vlastně z prominentní rodiny. A její předek se zabýval, ten předpověděl někdy už před mnoha desítkami let o tom, že bude problémem právě kumulace těch kyslíkových plynů, konkrétně CO2. To byl Svante Arrhenius, ten dostal Nobelovu cenu. Matinka je známá zpěvačka operní, takže to je vlastně elitní rodina, nebo prostě to je z té vrstvy vlastně z těch kruhů vlastně, které tak jako mezi sebou mluví. A takže samozřejmě, kdyby byla obyčejná holka, která bude někde si stoupne před parlament nebo před školu, tak si toho nikdo nevšimne. Ale tohle jako ani nebylo tak, že si ji někdo všiml. To bylo předem připravené, to znamená, to ani nebyl její nápad. Jí samozřejmě nenapadlo, že bude jako někam stávkovat. To napadlo člověka, který je za ní a který na ní vydělává miliardy. Je to bývalý finančník, nebo bývalý, to je jako bývalý komunista. Takže finančník Ingmar Renshok, který je v čele vlastně velké neziskovky We Don't Have Time, už nemáme čas, a o tom Greta taky často mluví, že už nemáme čas. Takže on vlastně s tím přišel, protože on se někde seznámil s tou Matinkou na nějaký klimatický konferenci, oni už v tom biznise jeli. A oni ji vlastně poslali před tu školu, on ji tam fotil, a pak to udělali, jako že si tam všimla média, což je samozřejmě nesmysl. On to prostě fotil, on byl domluvený a byla to celý už od začátku připravená kampaň. A Matinka tušila velký úspěch, tak už 4 dny před tou první stávkou vydala vlastně knížku, jako příběh té Gréty. Jo, což samozřejmě nedává smysl, to většinou se píšou knížky až potom, co se něco stane, a ne předtím, pokud to není takhle naplánovaný. No, takže vlastně takhle se to jakoby rozjelo. A zatím je prostě obrovský, obrovský biznis vlastně v těch neziskovkách, které spolupracují s tím Renzogem, tak je bývalá sociálně demokratická ministryně Parsonová, což je mimochodem dědička impéria vlastně průmyslového a tak dále. A vlastně já jsem v tom celém díle vlastně rozkryl ty nitky a to celé, jak to jako vlastně s tou Gretou je, ale přesto
To si můžete na přečíst teďka v aktuální šifře a budu v tom pokračovat, protože to je ohromně zajímavý. Jakoby to zákulisí toho ekologického biznisu, který teď vlastně nabývá na síle. To je teďka vlastně to nejžavější téma současnosti, protože každý den prostě minimálně 10 článků o tom, jak někde něco roztálo od zmrzliny po ledovec. Prostě pořád to jako jedou vlastně s takovou silou, že jako tady, a samozřejmě tam jako nejde o žádný klima, tam jde vlastně o peníze, o obrovský peníze. Protože už jenom vlastně ten Renzhok, jak jsem o něm mluvil, tak když takhle vystrčil tu Grétu a teď prostě fotí, jak mluví s papežem a jak jede na summit, tak mu samozřejmě obrovsky vyrostly akcie. To je taky zvláštní, že jo, neziskovka, která je obchodována na burze, což je fakt bizár, jako. No a to, ale to samé je vlastně firmy, rodinné firmy té familie, která tuhle tu Grétu takhle jako zneužívá a pase, tak ty těm akcie jdou taky jako prudce nahoru. Takže tam jde vlastně o biznis a ta Greta je jenom oběť, protože vlastně ona jako ani, ona to nepozná, nebo ona to fakt myslí vážně, jako jediná z nich, to, co říká. Ona to fakt tak jakoby cítí a oni samozřejmě jako to podpořili a to souvisí s tím, jak teď ona promluvala na tom klimatickém summitu v New Yorku na půdě OSN. Myslím si, že posluchači, diváci ten její projev možná viděli, hodně se o tom teď psalo a mluvilo a na tom bylo pozoruhodné to, že ona, říkám, ona je zvláštní, jo? To bych jako, by to byl nějaký takový trošku úlet nebo jako nějaká podivnost, tak bych se o tom nezmiňoval, ale tohle vlastně přesáhlo všechny možné hranice, protože ona tam byla fakt na pokraji nervového zhroucení, jako na, vlastně hystericky tam jako seřvala nebo jako brečela, tam bylo to hodně emotivní a ona tam prostě křičela na ty státníky, že jí jako ukradli dětství a že jim to jako neodpustí a že vlastně budeme masově vymírat, že tohle je začátek masového vymírání lidstva. Ona byla fakt vyděšená. To znamená, tam měla úplně hrůzu v očích, ale není to prostě u těchto všech idiotů, kteří stojí za tím, kteří vlastně tohle dokážou udělat svoji dceři, která je navíc fakt nemocná, takže by ji měli chránit a dělat úplně pravý opak toho, co dělají. Tak ti všichni idioti prostě to samozřejmě říkají, protože to je pro ně biznis. Ty vůbec jako těm žádný klima nejde. Mně jenom o to, jak vyvařit z toho prostě miliardy, zavést daně a zavést prostě nějaké technologie, ze kterých oni budou mít profit. Ale ta holka, tato prostě jediná z nich myslí vážně. A prostě tohle si myslím, že se jako nedá hrát. Oni můžou zahrát lecos, ale ona fakt, jak má trošku ty hranice posunutý v tom vnímání, tak a teď jí to tlučou do hlavy, tak ona prostě to tam fakt jako vypadala, že to jako psychicky nedá. A bylo, jako někdo jí musel prostě podle mýho názoru fakt sugerovat, že jako během fakt nějaké krátké doby se tady stane nějaká jako apokalypsa a vlastně na to oni jako sázejí, že ona to prostě přijme a začne to jako šířit, takže teď, no a ty politici to bylo taky šílený, jo, že vlastně dokážou být součástí takového divadla, ve kterým vlastně využívají tuhle tu holku, takže oni tam ještě jako tleskají a prostě no, jako tak jako aplauduje, jako kdyby to byl fakt nějaký koncert. Tady je takže třeba právě, no, Milane, tady je právě třeba na tady to poukázat na ty věci. Jednak, jaký jsou to pokrycí ty politici, protože oni to musí vědět. A pokud to neví, tak jsou úplně blbí s prominutím zase. A za druhý, že jak říkáš ty správně, ona to opravdu myslí vážně. Já tomu taky věřím, jo. Ale zase na druhé straně to ukazuje, jak je snadné ty mladé lidi prostě jakkoliv zmanipulovat. A jak jsou využívány i v jiných věcech tyto mladí lidé a ty studenti, o kterých se potom říká, to je to mládí, ty jsou nezatížení tou minulostí, ty musí jít před. A
přitom se řídí, přitom jsou, nemají ty zkušenosti, tak oni se na to, oni na to skočí prostě a pak dělají takovéto věci, co vlastně chtí některé ty skupiny. Takhle se rozděluje společnost, mladí proti starým a podobně. Takže na to je třeba poukazovat. Ty to hezky říkáš, ale zároveň je třeba poukázat přesně na ty symptomy, které s tím souvisí. Já jsem mluvil jako by jenom sice povídal vlastně o té Gretě nebo vlastně o těch souvislostech, co zatím je, ale samozřejmě jako já si myslím, že ten, ta její nemoc nebo porucha, že s tím vlastně úplně tak jako by nesouvisí. To souvisí s tím, že ona má jako trošku zesílené nějaké ty vlastně zvláštní projevy, jako takový fakt jako nestandardní to chování, jo. Tam, tam to s tím souvisí. Ale to, co jsi říkal ty teď, Pavle, tak to si myslím, že jako kdyby tohle to neměla, tak by se prostě chovala trošičku jako jinak, ale manipulovatelná, mohla by být úplně zdravá a mohlo by to vypadat jako podobně. To znamená, kdyby ty rodiče takhle zpracovali, nebo ten, ten, ten parchant z té neziskovky, tak, takže by to fungovalo na každou, jako na každou, nebo každý mladý člověk, pokud není nějaká fakt výrazná individualita, která má od přírody nějaký jako rozvinutější kritický myšlení, tak jako jde takhle prostě zpracovat toho mladého člověka s nás, než potom nějakého staršího, který už něco zažil. Ale když ještě se vlastně podíváme, jak dnes fungují ta média a jak je to všechno sofistikované, tak to je těžké jako pro kohokoliv odolat vlastně té manipulaci. Natož pro někoho, kdo má málo zkušeností. Takže samozřejmě oni si vybírají ty mladé a proto dělají ty nábory. Proto tady vlastně jsem četl o nějaký neziskovce, která už dělá multikulturní výchovu jako v mateřských školách, dostávají na to granty, protože oni ví, že jako nás starý jezevce už jako nepředělají, ale jako kde musí, že proutek se musí ohýbat, dokud je mladý, že jo? Takže začínají už v těch školkách a školách, protože oni si vychovají tu generaci, jako prostě byli ty budovatelé v 50. letech. Mm-hmm. Tak, pánové, já tu mám zase telefonát jeden, takže volá pan Martin z Valmezu. Hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady je Pík z Valmezu. Zdravím všechny přítomné posluchače. Já nemám žádnou otázku, akorát bych si dovolil na něco takhle upozornit, poukázat. Teďka, co se děje ohledně gretelismu, tak je strašně vidět, jak extrémně nebezpečná a zmanipulovaná je organizace OSN. Protože ty oslí hlavy, které tam kývaly té gretušce úplně na všechno a tvářily se smrtelně vážně, tak oni prostě evidentně podle mě jsou natolik vymaštění, že tomu celému věří taky. Vy jak jste říkali, že tomu věří jenom Greta samotná, tak já si myslím, že ty paka od toho Gutierreše, nebo jak se jmenuje, a tam ty přísedící, kývající ostrý hlavy, tam nějaká ta černoška a podobně, jako jo, prostě oni jsou natolik blbí, taky si myslím, že oni tomu jsou taky ochotní věřit a tím vlastně celému světu sugerují, že je to pravda a jsou schopni v rámci nějakých rezolucí OSN vydávat strašně nebezpečné rezoluce. Tak to jenom tak jsem si dovolil jako vlastní potřeby. Jenom, jestli můžu, jsou ochotni tomu věřit, to je možná správná odpověď, ale já si myslím, že tak blbí nejsou. Jo, že to je jejich krásný herectví, že oni prostě to umí krásně zahrát, ale no, tak blbí být nemůžou, ergot. Já bych ještě jenom doplnil tu větu, já myslím, že jsou placeni za to, aby tomu věřili. Tak, nebo tak, no, jsou ochotni tomu věřit. Tak. Ano, ano. Tak, dobře, jo? No tak aby je to vnitřně netrhalo, protože jsou za to zaplacení, za to oslí kývání, no tak si to tak sugerují sami, ty autosugestce, že je vlastně to správně a pak jsou v souladu, pak je to nebudí ze sna. Ano. Je to možné, no tak potom jeden z mála normálních, nebo jediný normálně je tam Donald Trump, který samozřejmě s OSN nemá nic společného, ale já si stejně myslím, že oni tak chytří nebo dobří herci, tam ty v tom OSN-ku nejsou, že jsou, no, těžko říct, no. To nevíme nikdo, no. A těžko říct, co je jako horší varianta.
No, právě. Já teďka taky říkám, že nevím, co z toho je horší nebo nejhorší. Ono se to časem asi nějak ukáže. Nejhorší je to, že jsme to dopustili, že to došlo takto daleko. To je to nejhorší. No, já když takhle sleduju občas nějaké ty záznamy z zasedání OSN, jo, tak si říkám, že to by měla být první mezinárodní organizace, ze které by jsme měli vystoupit. Až potom z NATO a z EU. No a nic, tak prozatím končím, přepírám, poslouchám. Zdar. Mějte se. Děkujeme moc. Je to opravdu velice, velice těžké. Ale... A tím jsme se dostali docela krásným oslým můstkem zase k tomu Donaldu Trumpovi, k jeho impeachmentu možná, že bychom to ještě mohli na to navázat. Co myslíš, Milane? Určitě, to je taky jako libové. A zase ještě nejdřív nezapomeňte, tak trochu, protože určitě taky sledujete po očku lehce tu českou televizi a ty veřejnoprávní média, tak nezapomeňte právě zase říct, jak to prezentují celý tento problém, jak to prezentují v té televizi, protože my musíme neustále porovnávat, srovnávat a ukazovat na ty manipulační techniky té veřejnoprávních médií. Dobře. Milane, myslíš si, že oni o tom hovoří nebo předkládají zprávy tak, jak by měli? A nebo jsou taky tak hloupí? A nebo jsou taky tak dobře zaplacení, že o tom mluví tímto způsobem, jak o tom mluví? Ale jako hloupí určitě nejsou. To já si nemyslím, že tady by to byl problém jako neprofesionality nebo to, protože oni umí jakoby tu práci dělat většina těch lidí jako docela dobře po té formální stránce, ale... Tak proč to vyznívá tímto způsobem, no, který cítíme? No, oni by tam jako nemohli být, když se podíváš vlastně na tu skladbu hostů, tak každý, kdo trošku vybočil vlastně z té stranické linie, tak jako byl omezen v tom, to znamená, přestal by být zváni i takový lidé. Jako já třeba chápu, že tam nebudou zvát nějaký křiklouny, jako, který to přehánějí, který jsou jako proti, ale takým tím agresivním způsobem, ale oni tam přestali zvát prostě i třeba pana Petránka, než zemřel, který vlastně jako fakt byl jeden z těch mála lidí, který jako si dochával, no, který si dokázal zachovat jakoby nadhled, který se nenechal strhnout do té informační války, jakože jedna strana křičí na tu druhou, že jsou to lháři, jo? Že to nebylo to emotivní, že on byl fakt jako fakticky nabušený, připravený. Taky to u nás byl na svobodném vysílači, no, myslím, no. Že dvakrát dokonce jsem ho měl v pořadu a opravdu bylo vidět, že to je člověk, který opravdu mluví vyváženě. On ne, že by kýval jenom jedné straně, no, jo? On opravdu to dokázal vyvázat, spojit a opravdu to vyznělo naprosto neutrálně a objektivně, no. Tak, jak by to měla dělat Česká televize. Ale no, to jí bylo samozřejmě málo nebo moc a proto ho tam přestalo zvát. Ale Milane, na obhajobu České televize, obhajobu, vždy tam dneska pozvali právě Tomia. A ten, no jo, ale to je něco jiného. Asi nečekali, co jim tam poví. To je něco jiného, protože to je místo předseda poslanecký sněmovny. To znamená, oni jako zase jako nemůžou úplně to ignorovat. To znamená, to je něco jiného, než jako v případě řekněme, těch hostů, kteří nejsou v nějaké takovéhle exponované funkci. Přesto bylo krásný, jak jim tam řekl, když mu tam pustili něco od prezidenta, kde furt říkali, aby ho víceméně pomlouval a pak mu tam něco pustili na důkaz a vidět to slavně, řekli tak, teď řekněte, co teda si o něm myslí toho prezidentovi a on řekl, no tak už je mi jasný, proč jste mi pozvali, abych pomlouval prezidenta, už je mi to úplně jasný. Tak to jim tam krásně řekl, jo. A od té doby to bylo docela zajímavý potom. No nic, pokračuj. Jdeme od Gréty, možná, že ne ještě, možná to spojíme s Grétou prezidenta Trumpa. Milane, ještě ty asi, protože ty asi o tom víc budeš vědět, nebo ne? Jestli... Určitě. No zase, tak já, dobře, tak já jenom krátce to nějak jako vlastně uvedu, že tam tady je zase krásně vidět jakoby ten spravedlivý demokratický vlastně metr, že
ti demokraté, kteří se vlastně nedokázali ještě stále v Spojených státech smířit s tím, že vlastně vyhrál kandidát, který ho si nekoupili, respektive toho, do kterého investovali, tak jako nečekaně prohrál, tak vlastně samozřejmě dělají všechno pro to, aby ho dostali z Bílého domu pryč. Teď samozřejmě nehodnotím, jako, jak dělá politiku, nebo toto s tím nesouhlasí. Prostě oni od začátku, ať udělá, co udělá, tak jako jdou tvrdě proti němu. A to je v pořádku, ale teďka vlastně oni navrhují nebo chtějí iniciovat proces impeachmentu, to znamená jeho odvolání, protože v telefonátu s ukrajinským prezidentem Volodymyrem Zelenským nějak apeloval na něj, aby spolupracoval s jeho právníkem Rudym Giulianim a americkým ministrem spravedlnosti, a aby se pustili do vyšetřování vlastně bývalého viceprezidenta Spojených států Joe Bidena, demokratické strany. Joe Biden za to, že on naléhal zase na, že zastavoval to vyšetřování. To znamená, Trump chtěl, aby vyšetřovali Joe Bidena za to, že se do toho míchal. Já si myslím, že říkal jeho syna, který je na Ukrajině, proč by jako takhle, aby ten Zelenský dal pokyn k vyšetřování syna Johna Bidena. Aby na tom spolupracoval. Aby na tom spolupracoval. Ale já zase úplně přesně nevím, tak to nechám na tobě. Ne, jenom, že vlastně tam jsou dvě roviny. Prostě ten syn Joe Bidena tak dělal vlastně na Ukrajině kšefty. Nějaký šéfa něčeho, no. No, oni to tak vždycky dělají, že vlastně dobydou tu zemi, tak si tam vlastně dosadí svoje lidi. Takže už tohle to by mělo být vlastně, on tam s plynem, že jo, kšeftoval a vlastně ano. to tam demokratizovali. Tak on tam takhle jakoby působil, tak už to samotný jako je, řekněme, na pováženou, ale tam šlo vlastně o to, že on měl být vyšetřován za tu svou činnost tam, a ten jeho tatík ve funkci viceprezidenta naléhal na to, aby to vyšetřování bylo zastaveno, jinak, že nedostanou Ukrajinci prachy, jako tu zase tu jejich půjčku nebo tu. No, takže vlastně to je ten jakoby problém, takže to je vlastně máslo na těch demokratických hlavách. No a ale počkej, ale vlastně přitom to svádí na toho, na Trumpa, že zastavil to financování ty vojenské pomoci. Jestli jsem tomu dobře rozuměl. A to je něco jiného. Jo, zase? Tak tam je to hodně, hodně propletený. No dobře, tak už si tě nechám. Americký prezident se zmínil v tom telefonátu vlastně tomu Zelenskému o nepodloženém obvinění. Tady píšou, že se Biden snažil vměšovat do činnosti ukrajinského prokurátora, který vyšetřoval aktivity jeho syna Huntera. Mm-hmm. To znamená, že vlastně on ze své pozice, Biden ze své pozice viceprezidenta Spojených států amerických vyhrožoval těm Ukrajincům, že když toho jeho synka budou vyšetřovat, tak si nedostanou ty slíbený peníze. Ale to hodili na Trumpa teďko. Že no on jasně. Ale Trump teďka vlastně oni na něj házejí to, že on zase chtěl teď potom prezidentovi, aby naopak jako vlastně spolupracoval na tom vyšetřování toho Bidena, vlastně asi jako juniora, no, no, ono by vlastně, ono by to s tím souviselo, on by se vyšetřoval pak i senior, že jo. Takže ono to by jako spadlo a to by bylo jako na celou rodinku, takže ono to jako, když by vyšetřovali toho jednoho, tak by museli by vyšetřovat i toho druhého, že se do toho motal, že to chtěl zastavit. Což se nakonec teď stane určitě, že? No to nevíme, ale je to samozřejmě součást toho vlastně boje, že oni po něm jdou tvrdě po Trumpovi a chtějí ho prostě sundat, ale on jako používá stejně tvrdé jako metody, takže to jako docela drsný politický boj.
Tak a z toho důvodu prostě teď ta nějaká ta kongresmanka, nebo co to tam mají, já už ani nevím, s sněmovna reprezentantů, nebo jak se to jmenuje, tak zahájili kroky prý k tomu, aby odvolali prezidenta, takzvaný impeachment. Takže tohleto, já nevím, co o tom víš ty, Honzo, jde o to zase zkusit se kouknout na to, jak o tom informují v České televizi. Jo? Tady zase, když na to člověk kouká, tak z toho čpí prostě, jak nadržujou tím demokratem, už aby prostě toho prezidenta odvolali, protože jim hrozně leží v žaludku. Prostě to, co čpí, to z toho kouká každou coulí, jak se říká, to je neskutečný, jak to z toho je vidět. A, prosím? Pardon, já si vzpomínám na předvolební projev Donalda Trumpa, který v našich médiích neproběhl. Ano. Proběhl ale někde ve světě, nějak se to ke mně dostalo a tam Donald Trump vedl poměrně srozumitelnou, nicméně plamenou řeč o tom, že demokraté, zejména rodina Clintonových, jsou doslova zločinci, ano. Že establishment americký se chová neuvěřitelně až vlastní zrádně, nevím, jestli použil přímo takové slovo, ale v tomto smyslu to vyznělo. A to byl projev, který jsem si říkal, no uvidíme, co bude konat, protože to byl předvolební projev a my víme, že slova se říkají, voda teče a často se na ta slova nedojde. Ale sotva byl Donald Trump zvolený americkým prezidentem, tak ejhle, začal konat. Ve smyslu tohoto předvolebního projevu. Což u mě dává jakousi naději, že člověk, který když stejně koná, jako stejně mluví, takže na tom nebude asi špatně s morálkou. Úplně. Samozřejmě on musí dělat nějaký ústupky, aby ho tam ty jestřáby nezmasakrovali. Jo? Ale řekl bych, že si nevede úplně nejhůř. Ano? Na to, jakou má moc a tak dále. Takže to bych se ho docela rád zastal, ale v tomhletom případě impeachmentu je to jenom logická konsekvence a důsledek jasný, protože ten demokratům musí strašným způsobem na nervy, protože oni už měli rozehrané své hry, možná i válečné a dobyvačné a doby jaké, a najednou jim Trump do toho hodil vidle, jak se říká, jo? A proto jsou na něj tak naštvaní a proto ho chtějí odvolat, si myslím já teda. Třeba nemůžou pochopit, že a to myšlení možná takový je, že i jemu nakonec by to přineslo ty války a všechny ty dobyvačné záležitosti, že i tomu Trumpovi by to přineslo slávu, úspěch, peníze a podobně. A on to patrně asi nepotřebuje, nebo já nevím, jak to myslí, ale jejich myšlení asi to není schopný pochopit, že někdo třeba, ano. Jo, a to je šílený. V tu chvilku oni se cítí naprosto frustrovaně a naprosto, znáš takový situace, Honzo? Já si myslím, že oni spolehli na to, že je stejný predátor jako on. Že stejný predátor, ano, přesně tak, že stejný lump. A on asi není. No. Ale jiný. No ne, jenom... A nebo leda, že by to chtěl on všechno sám. Ale to vůbec takhle není, to vůbec není o jednotlivých lidech. To prostě není, nezáleží na tom, jestli tam je ten nebo ten. Tak ale jak to vidíš jako ty, Milane? Tam jde o to, jaká za ním stojí skupina. To znamená, ano, na který on je straně, ne o jeho osobu. Jestli jako morálku a takové věci, to bych do toho netáhl, tam prostě musí jít stranu. Tam jde prostě jenom o to, jaký má úkol a jakoby kdo za ním stojí. Prostě to je souboj nějakých vlastně zájmových skupin, pravděpodobně těch nějakých vlastně národních elit a pak těch jakoby spíš těch globálních, to znamená těm jedním, kde vlastně o to, aby si uchovali, řekněme, vliv a ty pozice, ale ty vidí jenom jakoby... Vlastně ty to vidí jenom z hlediska vlastně toho, té země, vlastně té země zaslíbené, těch Spojených států. A ta druhá skupina ta vlastně řeší celou tu globální jakoby rovnováhu a tyhle ty věci. To prostě já samozřejmě do toho nevidím, jakoby do těch řídících procesů, ale je to vlastně zjevný, že ten Trump je tam prostě
že je v té jiné skupině a že on se vlastně snaží nebo prostě bojuje s touhletou skupinou. To znamená, jedny elity bojují proti druhým elitám. Takže ta filozofie těch dvou skupin, které jsou ve světě stejné národnosti, patrně, jestli to takto vezmeme. Bych se netahal, protože o tom se mluvit jako nemá smysl takhle zabředávat do těchto věcí, to prostě... Být, jen tak mezi námi určitě vidím, že víš, o co jde, jestli to opravdu tak není. Možný je úplně všechno, ale... Že on to dává jakoby, smysl, krásný. Ale není to podstatný, respektive není podstatný podle mě vlastně pátrat po tom, jako kdo je kdo, jak se kdo jmenuje, nebo prostě jako rozkrývat tyhle ty věci, ale spíš pochopit jakoby ty procesy, nebo vlastně celý ten systém, jak to funguje, aby člověk trošku měl ale převedlo to. Víš dobře, že dokud určitou věc nepojmenuješ, tak neexistuje. Ale taky se určitý věci pojmenovávat nesmějí. No, to je jiná věc. A nesmí se pojmenovat proto, aby se nevědělo, že existují v tom zákulisí. No jasně, ale říkám... A to bychom se nikam nedostali, že? No jasně. Dovoluji si malý příměr z přírody, jo? Ano. Že teď hádáme tak trošku, jako samozřejmě diplomaticky, o to, zda my, buvoli a antilopy, máme radši lvy anebo hyeny. My se bavíme o válce predátorů, který na nás absolutně kašlou, hledají, nebo jako kýpujou jenom vlastní zájmy, pouze vlastní zájmy a vlastní moc, a my jsme pro ně ta potrava. A možná, že se časem stane i nadbyteční. Jo. Přesně tak. To je, ale to jako ano, částečně jako je to tak, ale myslím si, že tam je ještě vlastně jedna důležitá rovina, a to je to, že jako zatímco ta jedna skupina sleduje vlastně čistě svoje pragmatické zájmy. Něco, tam letí nějaký letadlo někde, nebo to je hrozně slyšet? Jo, letí letadlo. To je hrozný kravál. Jo, ty tam bydlíš někde u Čáslavy, že? Teda u... Jo, je to tak, Milane. No, to je prostě letí letadlo. To bude Gripen, jasně, to je jasný. Asi jsem moc mluvil. Už na tebe jdou. Ale ne, ale tam prostě říkám, jde o ty vlastně obecný... Ono, že tě skoro není vůbec slyšet, jo, přes to letadlo. Musíme počkat. Necháme chvilku, ať letadlo přelítne, ono letí. Lítá rychle, takže odletí i rychle, doufejme. Tak, už jo, je to dobrý, výborně. Už je to dobrý. Máme vyčaseno, měla nemáš to volno. Jo. No, takže vlastně zatímco ta jedna skupina evidentně vlastně bojuje o jakoby svoje finanční a ekonomické zájmy, tak ta druhá samozřejmě taky, protože taky? Jako těma jako to s tím souvisí, to nejde mít jako moc a nemít ty ekonomické zájmy, to je svým, nebo tu ekonomickou moc a politickou moc, to je propojený, to musí mít oboje. Ale tam jde spíš o to, že ta druhá skupina, taková ta jako globální, tak ta zase musí ještě řešit prostě to, aby to nějakým způsobem bylo vlastně udržitelný. To znamená, to je ta rovina vlastně, na který se potom pohybuje vlastně čínský prezident, ruský prezident a to. A ty to prostě dělají jakoby jinak, než tyhle ty jestřáby a ty vlastně, a ty tam ještě řeší to jako, řekněme, aby se to celé nerozsypalo. To znamená, oni mají vlastně nějaký asi úkoly, jak to celé udržet jako pohromadě, aby se to tady jako nepobilo úplně. Takže a možná je tam ještě nějaká jako rovina, který úplně jakoby nerozumíme, ale jako kdyby každý vlastně bojoval, kdyby prostě bojovali ty dvě skupiny jenom o to, kdo prostě bude mít víc peněz nebo víc moci, tak si myslím, že by se už jakoby pozabíli, ale že tam musí být ještě nějaká, já nevím, jako teď budu znít možná jako úplně jakoby ujetě, ale že je tam ještě nějaká vlastně rovina nad tím a to je z hlediska vlastně toho celého, řekněme, vesmírního řádu, nebo to, že to prostě celý musí nějak jakoby pokračovat. A ta evoluce, že to prostě nejde, aby se tady pobyly dvě skupiny, takže je tam ještě něco nad tím, co udržuje jakoby v té přírodě. Je to stejné, prostě tam se musí udržovat nějaká jakoby rovnováha. Tak tady prostě probíhá taky takový to vyvažování a
A to, aby to nes... Protože myslím, že to fakt není úplně tak jednoduchý, že by se jenom mezi sebou řezaly nějaký dvě skupiny, ale že ještě někdo, nějaká skupina, nebo já nevím, nějak dbají na to, aby vůbec tady se ještě dalo to nějak jako řešit. Nevím. Milane, já jenom takovou technickou, trochu mi pořád utíkáš ze záběru a koukáš úplně jinam, ne, že by mi to vadilo, ale ono to působí tak trochu, že to někde čteš z druhého monitoru a že to není ne, ne, jenom to mám šikmo. No, tak prosím, takhle. Ne, nemám tady čtecí zařízení jako ten tekáč. Dobře, tak jo. Takže ještě k tomu... Já bych tomuhle ještě malinko, co říkal teďko naposledy, mám, že to je nesmírně zajímavá otázka. Ano. Protože já bych řekl, že jsou nejméně dvě teorie, což znamená, že jich může být 158, jo? Nebo 159. A jedna z těch teorií říká, že ano, jsou jakési dvě mocenské skupiny, dokonce na jakémsi etnickém podkladu, ale to není fakt důležitý, který se mezi sebou řežou o prachy a moc. Zejména o moc, protože pak už je to všechno jasný. Jo. A je tady třetí entita, jakási vesmírná, já to řeknu dost jako na plnou hubu, třetí entita, jakási vesmírná, která je nad ním a která jim říká, hele hoši, rvěte se, ale moc mě neserte. Bude to takhle a takhle a v rámci tady toho, len z toho písečku si můžete dávat od rána do večera do držky a s lidma si zacházíte, jak chcete, to nám je celkem jedno, ale aby nevyhynuli úplně, protože je to takový užitečný včelí druh a mravenčí, který pracuje a vymýšlí a tak dále. To je jedna z možných teorií. Druhá z těch teorií je, že říká, že obě ty skupiny jsou jaksi na mocenském vrcholu, nic nad nima není, jakoby, ale nejsou to úplní debilové, i když jsou to ničemové, a říkají si, sakra, když to přeženeme, tak se nám to rozpadne pod rukama a dostane apokalypsa, doslova. A budeme takzvaně v prdeli. Promiňte mi ten výraz, ale sem se to hodí. Jo. Takže my budeme sice spolu válčit o tu moc a o ty prachy a o majetky a něco všecko, o území a zdroje a tak dále, ale musíme si jakoby tajně někde říct, bacha, tohle to nepřelezem, protože bychom se sami zahubili. Je to podobný princip, jako když začaly být reálné jaderné zbraně, tak velmoci, zřejmě, nevím, si řekli, no tak jako jestli šáhneme na ten červený gombík, tak ta druhá strana to udělá taky a máme ze země koule Maďaru a všichni to zabalíme. Tak možná, že to je i tato teorie, že prostě ty dva tábory těch predátorů si uvědomují, že to nemůžou přehnat. Pak jsou všechny další kosmické teorie a teologické, a nevím jaký, jo, ale tyhle ty mě připadají jako jak ta Milanova teze nebo prostě názor, tak tenhle ten názor, že si to jakoby uvědomují, si myslím, že nejsou úplně od reality. Nevím, co si o tom teda ne, ty myslíš, ale já to takhle jako, říkám dost polopatě. Já si dokonce myslím, že možná se to úplně jako nevylučuje ani jako jedno druhý. Že to může být od každýho, ale myslím si, že jako nějak to cítím, že tady asi ještě musí být něco, co nás trošku drží jako na úzdě. Nějaký ten řád nebo něco tady jako je, že asi nemají, protože já myslím, že kdyby ty lidi jako by měli úplně prostě tu svobodnou vůli nebo byli bez nějakého dohledu, že by to ještě možná vypadalo hůř, takže tady je ještě něco třeba nad náma, co jako to ovlivňuje, to si třeba myslím, ale nevylučuje se to, že tady prostě nějaký v těch i ty skupiny jako taky mají zájem na to, aby třeba ještě mohli v tom nějak pokračovat minimálně. Jsou, přesně tak, ale minimálně jakoby je vidět vlastně, že ne každý jedná stejně, to znamená, když vidíme ty dravce, jako co třeba vyváděl Obama nebo co dělají Clintonovi a pak třeba vidíme jako toho Trumpa, který vlastně na první pohled dělá spoustu jako protichudných a nelogických kroků, tak ale většinou jakoby je tam vidět vlastně ten trend nebo jakoby ta snaha vlastně jakoby jako nehrotit to, ale naopak to tak jako právě otupovat ty hroty a tak jako to prostě tak jako je v tom systém, jako že tak systematicky jakoby nějak jde jako předu a to samý vlastně i ta rozvážnost je vidět i na té čínské nebo ruské straně, takže ono to jako je to, ale říkám, a to jsou ty
a to je globální rovně, a pak se to řeže a pak je tam milion skupin a zájmu ještě, který se řežou pod tím, no. Pod nima, ano, ano. Ano. Ještě pod nima, ano. A tak dále. To je celý hierarchický systém, nepotřebný. Ano. A my to bereme ano. jako normální běžnou věc, což je sugerováno. No, většina lidí bohužel. Ono se to hlavně stupňuje, no. Ono se to hlavně, jakoby, protože jak už... Ono jiná možnost není, že? Než aby se to stupňovalo. Jde do tu EU, jak už se to prostě eskaluje, tak teď už je to prostě strašně vidět, ono se to dělo vždycky, ale jako teď se mění ano. ty pořádky, takže je to ohromně jako je to, intenzivní. Je to jako celý tento finanční systém. Je to zahřátý, bych to nazval. Je to jako celý tento finanční systém, díky prostě úrokům a všem možným, musí neustále růst, a to ne lineárně, ale je to logaritmicky. A zrovna tak je to s těma vztahama, vazbama a podobně. To spolu přímo souvisí, protože to všechny tadyhle ty vztahy a všechno to je všechno jenom o penězích většinou a o moci, že tak právě proto to jde ruku v ruce s tou logaritmickou prostě křivkou. Není jiná možnost, ano. Pokud by to takto nebylo, systém se sesype. A s ním tadyhle ty půdky, vztahy a podobně. Což je na jedné straně dobře, určitě by bylo, ale na druhé straně, pokud na to lidstvo není připravený, tak by došlo k šílenému chaosu a velkým průšvihům. Takže vyberte si, vážení, teď, jak se z toho dostat. Není to vůbec jednoduché, ale řešení tu je a je to řešení, které je především na vás, na vašem uvědomění, na vašem poznání. To bylo takový závěr první části, protože já teď dám písničku a zeptám se Honzy, protože tu je opět jako vesmírná. Host. Dáme vesmírnou, dobře. Ano, prosím. To totiž o tomhle z tom malinko vypovídá. Jo? Ta skladba, když se zaposloucháte do toho textu, nebudete sledovat jenom tu muziku, tak možná najednou najdete souvislosti s tím, co, o čem jsme se bavili teď já i Milan a tak dále s tebou. Dobře, takže dáme tam vesmírnou. Jedem na to. Thank you.
Pardubicích. Na minulé setkání Svobodného vysílače CS ve venkovním prostředí přírodě na moravsko-slovenských hranicích jsme se rozhodli další setkání moderátorů a příznivců Svobodného vysílače uspořádat opět v přírodě, tentokrát v prostoru brdských lesů poblíž Rokycan u Plzně v obci Volduchy, kde se nachází asi 3 kilometry od této obce kemp Veselý Habr. A ten nám padl do oka, neboť je tam vše potřebné pro zdárný průběh akce. Samotná akce se bude konat v sobotu 5.10. zhruba od 13 hodin. Ale protože se kemp nachází v krásných brdských lesích a je houbová sezona, nic nebrání komukoliv z vás přijet již v pátek 4.10. a udělat si pěkný výlet po okolí. V kempu je i půjčovna jízdních kol. Věřím, že i někteří z moderátorů se objeví již v pátek na místě setkání. Velmi důležité je ale se přihlásit ve formuláři na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz, kde je nutné vyplnit, ve kterých dnech se zúčastníte a zda budete potřebovat ubytování v chatkách a případně stravování. Moc se opět těšíme na vás a věříme, že se sejdeme opět v hojném počtu. Zvou moderátoři Svobodného vysílače CS. Tak, popisnice, opět jsme tu zpět v pořadu Zkumavka, kde zkoumáme manipulaci a propagandu veřejnoprávních médií. My to samozřejmě ukazujeme na zprávách, které se jaksi dostávají do prostoru, mediálního prostoru, a jak to dělá právě Česká televize a podobný veřejnoprávní média. Zároveň jste slyšeli pozvánku na naše setkání Svobodného vysílače, který už je prakticky za týden, v sobotu za týden. Můžete přijet si v pátek, jak jste slyšeli. Snad to počasí nějak ještě zůstane umoudřelý, věřme tomu. No a my jsme tu zpátky v tomto pořadu a já bych předal slovo Janu Piroutkovi, aby vytáhl další téma, které je docela zajímavé a které ho hodně naštvalo. A kdybych to zaregistroval, tak patrně by naštvalo i mě. A tím je jakýsi zákaz ozbrojených složek, nebo složek, které se můžou nějakým způsobem vyzbrojovat, které budou mít jakousi funkci domobrany, nebo které budou mít jakousi náznak domobrany. Jenom chci upozornit na zákon, který tady je a který platí, že veškeré politické strany se nesmějí mít ozbrojené složky ani se vyzbrojovat, přestože to prakticky všechny vládnoucí složky dělají, a to skrze VA městské policie, což je vlastně instituce, která přímo spadá pod města, čili pod politické strany. I když se říká, že to tak není, ale ve skutečnosti to tak je. Ale budou zakazovat to, aby se občané mohli bránit tomuto kolikrát až teroru. Takže co tě tak naštvalo, Honzo? Tak já bych chtěl začít velmi seriózně, což znamená, že uvedu pramen. Ano. Pramen je www.csk.justice. Počkej, teď to úplně vypadlo, jak to je www. Je to www.csk.justice.cz, jo. Csk.justice, ano. Ano, tak na tomhle portálu je článek, který má nadpis Stát zakáže ozbrojené skupiny, které mají povahu domobrany. Mhm. Pak tam je dál v tom textu, že zákaz vytváření ozbrojených skupin, které mají povahu domobrany, milice nebo politické strany se chtějí zbraně prosazovat náboženské, politické či obdobné společenské cíle, navrhuje ministerstvo vnitra v rámci balíčku nového zbraňové legislativy předložené vládě a tak dále, bla, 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 bla.
Je to typický způsob manipulace, který já už jsem tady popisoval několikrát a nazývám ho směšování. To znamená, smíchá se dobro se zlem a to dobro se tím zlem úplně ohodí, pošpiní a zkompromituje. Přesně tato, k tomuhle to směřuje, protože domobranu, jak známe, nebo jak víme, tak mají třeba Švýcaři a funguje to. Oni mají v podstatě národní domobranu a tak dále a to je systém, kdy opravdu každý občan, jak si schopen nějaké obrany, vlastní doma nebo má doma zbraně pro národní obranu a tak dále a tak dále. A je to celkem efektivní systém a ekonomicky výhodný a tak dále. Ale samozřejmě, že u nás je to teďkon smícháno se všejakými možnými bojůvkami a milicemi, které evokují lidové milice, které byly za komunismu a což byla ozbrojená pěst komunistické strany a tak dále. To všechno je tam úmyslně zamontováno proto, aby se myšlenka domobrany zdiskreditovala. Protože národní domobrana by mohla být v podstatě místo armády a to je, myslím, téma Marka Obrtele, který je lékař povoláním, ale i voják a účastnil se nějakých misí a myslím si, že se mu z toho trošku udělalo špatně a tak se o to začal zajímat a navrhnul koncepci národní domobrany. Můj projekt, který je součástí Koule, je komunální domobrana, ale co je strašně podstatné, je to, že ty domobrany by musely být voleny a odvolatelné občany, nikoli politickými stranami, náboženskými skupinami, ideologickými spolky a tak dále. To je ten základní klíč k tomu. Jestliže občané se združí nebo vyberou mezi sebou lidi, kteří budou zajišťovat domobranu, to znamená zejména obranu svých, řekněme, obydlí, obcí a tak dále, to myslím teď tu komunální domobranu, tak pokud budou voleni a budou odvolatelní občany, tak to není nic proti ničemu. Jakmile se samozřejmě toho ujmou nějaké zájmové skupiny, je to katastrofa, takže samozřejmě je to ožehavé téma a pakliže jako všechno lze zneužít, tak i tuto myšlenku lze zneužít v tom smyslu, že když by domobranu řídili nebo zřizovali politické strany, hnutí a tak dále, prostě zájmové skupiny, tak by to byla velká katastrofa. Ale pokud by vycházeli z vůle občanů a byla by tam to jednoznačné právo volit a odvolávat, tak to není nic proti ničemu. A stejně tak by tomu bylo i u té národní domobrany. Ale ta myšlenka, že by lidé sami sebe bránili bez řízení predátory nebo lidí, kteří mají moc a peníze, což jsou spojité nádoby, tak to samozřejmě mocné děsí a proto proti tomu vystupují takto velmi razantně a taky proto to tak tu myšlenku nesmírně ohazují a očerňují. Takže proto z toho mám velmi špatný pocit, protože ještě donedávno se o tom takto nemluvilo a v podstatě nebylo, legitimní požadavek domobrany nebyl delegalizován nebo nebyl zakázán. Ale to právě chtějí teď napravit tím, že postaví domobrany zcela mimo zákon, i když by byly na zcela jasných demokratických principech. Proto se tak strašně zlobím, protože to chtějí ještě zamontovat do zákonu o zbraních a tak dále, o obraně. Jinými slovy, výsledkem bude, že bude zakázaná jakákoliv sebeobrana, což je samozřejmě katastrofa. Já tady právě čtu z toho zákonu a vidím tady, zakazují se ozbrojené skupiny, které mají povahu domobrany, milice, vidíš, to tady samozřejmě musí napatlat, ale nenapíšou tam městská policie, že jo? Nebo jiné ozbrojené složky, které jsou určeny k ozbrojenému prosazování politických, náboženských nebo obdobných společenských cílů. Ale to není domobrana. To přece není domobrana, že jo, přece tohle. To je naopak je městská policie, protože ta slouží politickým cílům těch, kteří jsou tam zvolení na tu radnici jako politici. Já vím, že se může namítnout, že to je něco jiného, že to směšují dohromady, ale ve skutečnosti to dřív odpovídá tomu, co vlastně chtí zakázat. Tady by měli zakázat... Pod pláštíkem veřejného zájmu, takzvaně.
takzvaně, jo. Ano. A, ale pak to všechno vypadá jinak. A je to, jak to říkám už velmi dlouho a velmi často, až se tím trapně opakují, snad není věci, které by nebylo zneužito. Mhm. A za druhý tady je skupina uvedená v tom, jak jsem to četl, odstavci 1, se považuje za ozbrojenou. Pokud s cílem působit jako ozbrojená skupina nakládá se zbraněmi, a zase jsme u té městské policie, že jo, usiluje o získání přístupu ke zbraním, nevím, kdo usiluje, nebo organizuje osoby, které jsou jinak oprávněny se zbraněmi nakládat. Jo? Takže to je něco neuvěřitelného. Pořád mi z toho vychází, že by okamžitě měli zakázat městskou policii. S tím bych teda souhlasil. A naopak povolit domobranu, která s tím vůbec prakticky nesouvisí, co tady píšou, ale nazvou to tak, povahu domobrany, a tím pádem je to jasné. Poslání domobrany je skutečně obrana domova, to znamená obce nebo oblasti, případně i státu. Ano, když by to byla ta národní domobrana. Někteří lidé nemají rádi slovo národní, dobře, tak bychom to mohli nazvat občanská domobrana. Ano? Že občan je nejvyšší suverén, o tom žádná. To vám potvrdí i vystudovaní právníci a dokonce i právníci, kteří vystudovali to právo, které jaksi nad náma panuje. Takže můžeme vejít v klidu, vypadá to, že zakážou městskou policii a nikoli domobranu, protože jsou určeny k ozbrojenému prosazování politických, náboženských nebo obdobných společenských cílů. Takže co má domobrana společného s prosazováním politických, náboženských nebo společenských cílů, to teda fakt. To je umyslné matení a směšování. To je paskvil, totální paskvil. No to museli. Hlavně, že tam prostě toto zamotali ty milice, aby to mělo ten správný punc toho bývalého, že jo, toho, o co tady jde, ozbrojené pěsti komunistické strany. Aby to mělo ten punc. A lidi už si to domyslí sami, jak to chtí oni. Milane, co ty na to? Tak na to, co se na to dá říct, tak jako žádný stát obecně jako zvlášť, když jde do tujího a když prostě ten vývoj je nejistý, tak žádný stát přece nechce, aby měl ozbrojené občany, kteří by se proti němu mohli případně jakoby postavit. A jako v Americe, myslím, že řeší to podobné. Mm-hmm. Tam taky vlastně jsou ty tendence, jako řekněme, omezit zbraně, nebo respektive je tam to riziko, že kdyby došlo například k pádu dolaru, jakožto rezervní měny a ještě k nějakému výraznému propadu ekonomiky, tak tam samozřejmě to bude velmi výbušný, protože tam má kvér úplně každý. Ano. Takže tam by jako asi to bylo velká občanská válka, kdyby samozřejmě se něco semlelo. No a jako ze strany státu mě jako nepřekvapuje, že nechce, aby občané byli příliš jako ozbrojení, nebo tak, jak říkal tady Honza, že by jako sami o něčem rozhodovali, nebo tak to už vůbec. A navíc si myslím, že to je stejně pořád jenom v rovině teorie, protože když jako zní to samozřejmě hezky, ale já myslím, že jako lidi spolu obecně jako nedokážou pořádně komunikovat a že k tomu je stejně vždycky potřeba nějaká organizace a že sami jako lidi nezorganizujou si nic, protože to vidíš na těch všech, jako jak tady pořád Pavel, ty říkáš o tom, jak by měli jako převzít odpovědnost nebo jako nějak se starat sami o sebe, tak stejně to radši nechávají jako na druhých. Takže já to vidím jako teoreticky zajímavou jako protože možnost, jim je to pořád, protože jim to pořád vnucováno, nabízeno. Rozumíš tomu? Dejte nám hlas, my to uděláme za vás. Ano, rozumíš tomu? No, my všechna rozhodnutí budeme konat za vás. Tak. A to je špatně, samozřejmě. Toto by si měli lidé uvědomit. To je, to je jako špatně, to možná je z tvého pohledu, ale je to jako obchod. Oni to tak prostě jako chtějí. A já takovej obchod nechci. Já rozumíš tomu? Já nechci přistupit na takový obchod, protože vím, že to je falešný obchod, který je proti mně, který je nevýhodný pro mě. Já takový nechci. A ono mi je to stále vnucováno a lidem je to stále vnucováno jako jediná možnost. Ale nemáš to kde reklamovat. Nemáš to tak reklamovat. To je pravda. Jenom u lidí.
jako před lidma, před občany to ano, zareklamovat. Poukazovat na to, což konec konců je i smysl našeho pořadu, že analyzujeme vlastně více či méně dobře to dění veřejné, že jo, zejména, a snažíme se ukázat, kam jakoby bohulibé návrhy a všelijaké predátorů, kam vedou, k naší absolutní závislosti a zotročení. A to je to, co si rozhodně snad nepřeje nikdo, akorát se tomu nikdo nestaví moc čelem, protože se ještě máme relativně dost dobře. Jako. A když by bylo jako opravdu hodně zle, tak si myslím, že by najednou se tyto myšlenky, jak si bránit se sami, oprášily. A to se samozřejmě predátoři bojí, protože tím by se stali zcela zbytečný. My je na nic nepotřebujeme. Ano, my skutečně nepotřebujeme. My nepotřebujeme ani, aby nám někdo vládnul. My potřebujeme jenom veřejné služby. A to jak si výkonnou, tak soudní, tak zákonodárnou, ještě mediální a finanční. Jako jsou těch pět pilířů, nejenom tři, jak si původně definoval Montesquieu, myslím, nebo odkud to přišlo. Čili tohle je potřeba si uvědomit, že se nám ukazují takové ty jediné možné, správné a nejlepší alternativy a řešení, v podstatě jenom jedna, a o ostatním ani nepřemýšlejte, držte hubu, makejte a živte nás. Takhle to je. No, Milane, ještě něco k tomu, nebo řekneš, jak to prezentuje Česká televize, tadyhle ty věci? No, to myslím, že by bylo jako nevšení dříví do lesa. Ale co se týče vlastně občanů, tak myslím si, že občani tu zodpovědnost vlastně jako takhle, jakože chtějí, aby jim někdo jakoby vládnul, protože nechtějí si vládnout jako sami. Teď to nemyslím jako nemluv za ostatní. Formálně, ale musím, protože to se řídí vždycky tím, jako není dost lidí, jako na to rozumíš, nemáš materiál, abys to změnil. Prostě... To je ta chyba právě. Jako obecně, samozřejmě nemluvím za všechny, tak jako by pro lidi je pohodlnější, když jako tu zodpovědnost vlastně nese někdo jiný než oni sami. Takže dobře, pak jako rozumíš, pak je na koho nadávat a pak je jako snadné najít viníka, když prostě budu mít plnou zodpovědnost, tak můžu jako spoustu věcí udělat dobře a taky spoustu věcí jako pokazit. A takhle to většinou pokazí ti druzí, takže jako ona je to fakt těžký, ale jako na ty, když se bavíme na tom jako stev, nějaké filozofické úrovně, tak nemohlo by to takhle fungovat, kdyby to nebylo v úvozovkách nevýhodné, ale jako krátkodobě přijadané. Pohodlné. Je to krátkodobě pohodlné, ale nebo dlouhodobě přijatelné, je to nebezpečné. Nebo přijatelné pro obě strany. Prostě je to jako nějaká asi forma dohody, že by to vlastně vyhovovalo jenom té jedné straně úplně, to tak by se to jako nevyvinulo do tak obludné podoby, jako je to dneska. Že no, jako pokud tě zavřou do klece, tak si nemůžeš moc říkat, jestli to je výhodné pro tebe nebo ne. No to jo, ale jako jenom, že to tady se neděje vlastně žádné jako násilí. Vlastně většinu těch věcí ty lidi jako přímo dobrovolně. To je jako třeba s tou, jak se snaží sebrat tu hotovost, tak prostě jak ty lidi jsou líní, tak nakonec oni vlastně si to odhlasují, jako ještě budou jako rádi za to. Tak, teďko nevím, jak jsi tam dopověděl nebo ne, ale akorát jsem tady bral telefon, tak já pustím do vysílání paní Janu, která určitě k tomu bude mít něco říci. Tak prosím, paní Janu. Dobrý večer panu Peroutkovi, vám, pane Hlávka, panu Vidlákovi a všem posluchačům. Já budu mluvit ze své pozice občana, ano, svobodného občana. Pro můj pocit a pro vlastní takový
mý já, by bylo nejlepší, kdybych měla doma zbraň, nemuselo by to být přímo samopal, to ne, ale kdybych měla prostě třeba nějaký ten revolver pro případ, že se vám někdo, nějaký ten budoucí okupant této země vláme do vašeho bytu, tak abych aspoň mohla vypálit jednou nebo dvakrát, než mě rychle zabije on. Protože když se nebudu mít čím bránit, tak můžu počítat, že ten člověk sadista vás bude mučit. Jo? No jo, tak ale pokud to bude takhle nastavený, tak se stane to, že sice ho se uchráníte, ale v zápětí vás stát svou represí okamžitě zavře za to, že jste ublížila člověku, to už mi který... bude jedno, pane Hlávka. Jak to, že on to bude jedno? Tak to je bude... jedno, protože mi půjde o život a s proměnutím já nastát, víte co, nechci být. No ale oni vás v zápětí za to zavřou, že jste někoho zastřelila, že jo, to je jasné. No jo, když není výkonná moc na ochranu občanů, tak chci vidět, jak někoho zavřou a chci vidět, jak mi dokážou... Že jsem někoho zastřelila ve svém bytě, no, že jo. Zavřít můžou, pustit musí. Já to trošku zlehčuju, ale já jenom chci říct takovej ten normální zdravý postoj každého občana, který se nesesere při prvním nebezpečí. Já si pamatuju na ten případ, jak 68-letou paní napadl nějaký ten... domovní lupič, nebo co to bylo, a jak jí vláčeli po médiích, že je vražetkyně, já nevím co všechno, a ona chudák se bránila asi 40-letému muži zdravému, jo, a jí bylo 68 a byla to žena. Shodou okolostí ho píchla kuchyňským nožem, takže já bych řekla, že dobře udělala. Jo, asi takhle. Dobrou noc, hezký večer, budu poslouchat. Aha, já myslím, že řeknete ještě něco víc, ale dobře, budíš. Tak já se to pokusím trošku jakoby zobecnit. Ještě moment, Honzo, ještě moment, on je tu ještě druhý telefon, takže já ho teď vezmu, ještě ten druhý telefon, a to je, myslím, Petr Luft, je to tak? Ano, Petr Luft, tu telefonu. Ahoj Petře, jsi ve vysílání rovnou, prosím. Můžu. Já bych chtěl jenom trošku reagovat na Milana Vidláka, který tam řekl celku jasnou věc, skutečnost, že lidi jsou pohodlní a radši předají tu zodpovědnost na někoho. Ale problém je v tom, že mnohdy ty lidi ani nejsou přesvědčení o zodpovědnosti a kompetentnosti toho, na kterého to rádi dají tu zodpovědnost. To je ten problém. Jo, protože kdyby znali ty lidi tak dobře a byli přesvědčeni o tom, že budou tak zodpovědně to vykonávat, tak by to bylo v pořádku. Ale z té pohodlnosti vyvěrá i to, že je jim vcelku jedno, jestli ten, na koho to hodí, hlavně, že to někdo bude dělat, bude tak dost... Ne, hlavně, že potom můžou na někoho nadávat a nemusí se to nechat na sobě. To bohužel, jak si vidím ve skutečnosti tady v blízkém okolí. A to je všechno tak nějak. Tak dík. Takže ještě jeden telefon. Takže ještě, promiň, nezapomeň svou řeč, já ho ještě vezmu. Další telefon, takže hezký večer. Jste ve vysílání rovnou? Jak to zvučí? No, dobrý večer. Nějak to zvučí. Nějak to tam zvučí vám. Nějak vám to tam zvučí. A už je to dobrý, tak prosím. Teď neslyším mě zase. No prosím. Jo, slyším. No dobrý. Co, z Plzně, ale ano. Já bych si jenom tak nějak v krátkosti, naprosto souhlasím s paní Janou, mě úplně jedno teda, jestli potom je zavřou, ale napřed se nenechám zapíchnout jako nějaký debil. To je jedna věc. A druhá věc je, jako o tom, co dnešní stát vychovává za lidi. Já jsem už poměrně starší. A doopravdy jsem dělal celý život. Když jsem poprvně těžce přišel o zaměstnání, tak to bylo když jsem dělal na dálničních stavbách a končilo se, prostě Němci nás propustili de facto a mě bylo okolo 48 let. Těžce se schání zaměstnání v té době. Jo, to bylo v těch x letech.
A teď vám řeknu jedno. Když jsem takhle scháněl po těch inzerátech, tak jsem dělal všechno možné. A de facto to byly takový ty, tenkrát, možná si to pamatujete, prodeje CDček, já nevím co, já bral všechno. A když jsem normálně takhle jezdil, tak nejhorší bylo, nejhorší můj pocit, který byl, že tam byli vlastně mladí lidi, 20-letí a takovýhle, kteří odešli ze školy a říkali, my chceme, tady manažer má Mercedesa, má BMW a my chceme taky takhle žít. Ty blbci se nikdy toho nedočkali, ale ztratili prostě možnost se vzdělat. Tenkrát ještě byla ta možnost, ale dneska to vzdělání, které získají za dva dny, za tři dny, možná za půl roku, bakaláře nebo magistra pochybných oborů, tak jim bude úplně k hovnu příště, pro život teda. Díky, hezký večer, nashledanou. Tak jo, nashledanou. Jsem čekal, že bude nějaká otázka, ale možná, ale že z toho nějaká otázka vyplyne pro tebe, určitě. Honzo, tak ne, teďko Honza říkal, že něco chce už asi. Dobrý, já jenom velmi krátce, to je stejný problém, jako když děti chtějí vylétnout z hnízda takzvaný. Dokud jsou u rodičů, tak veškerou odpovědnost nesou ty rodiče, je to pohodlnej mama bejvák, že jo, to je fajn, ano. Ale pak některé děti zůstanou v tom mama bejváku do smrti téměř, přinejmenším svých rodičů, protože to je fakt výhodný a čím jsou ty rodiče jako hodní, a víc jim sypou prachy a tak dále, tak tím se jim nechce víc opustit ten mama ochranný tábor. Ale pak jsou lidi, kteří milují svobodu velice, a i když mají ty rodiče třeba úžasný a všecko, tak řeknou, mámo, táto, mě je 18, já se dostavit na vlastní nohy a činit vlastní, často i chybná rozhodnutí, ale jinak se nic nenaučím. Přesně tohle je důležitý, jo. Takže lidi se dost dělej, samozřejmě lidi se dělej na mnoho skupin, ale jedno z dělení je ty, kteří mají to rádi to pohodlíčko a nevadí jim ta nesvoboda, že za ně někdo rozhoduje, vy ty rodiče třeba, i když jsou třeba fajn, a nebo pak jsou zase ty lidi, kteří, i když mají dobrý rodiče, tak řeknou ne, já se jdu stavět na vlastní nohy, já jdu sbírat vlastní zkušenosti, vlastní vzdělání a chci být samostatný, svobodný, nezávislý. Těmto lidem patřím já a proto mi generalizace typu, že všichni jsme líní, neschopní, bojácní a tak dále, připadá ne úplně fér, i když možná, že většina lidí je taková, jak říká Milan, jo. Takže to je jako špatně, ale je to taky i výchovou a ten pán to správně říkal, že už o tohle by se měla starat výchova jednak rodičovská a jednak školní, to znamená, aby byli lidi vychovávaní k určitý míře statečnosti, zodpovědnosti, nebát se i chybných rozhodnutí, z kterých se poučí a tak dále. Tak tohle to takhle bych jako já zobecně a teďko prosím Milana. Tak Milane, prosím. No já bych tomu možná jenom doplnil takový postřeh, že vlastně čeští občané jsou vlastně odkojeni komunismem. My, prostě je to v nás, ať chceme nebo ne, prostě je třeba 36, ale jakoby mám to v sobě taky zakořeněné, i když mi bylo 6, když byl rok 89. Ale to není jako o tom režimu. Komunismus ale nebyl. Ježiš, no to je jedno, to je nepodstatný v tuhle chvíli. No, nepodstatný. No dobrý, povídej, Milan. Ale že teď nemluvím jakoby o tom režimu, ale jakoby o té mentalitě. A tady se prostě jakoby máme pořád nějak uloženo v té hlavě, že jakoby stát by se o nás měl postarat, nebo že by se k nám měl chovat slušně. Jakoby my na něj vlastně spoléháme, ačkoliv to nemá oporu vlastně v realitě. Ten stát nám jako dokazuje každým dnem, že jako to je mylná představa nebo mylný pocit. Paní Jana to v tom telefonátu, ona řekla, já na stát víte co, no ale on na nás taky. Takže jakoby my bychom se měli vlastně smířit s tím, že jako fakt ta doba se mění a mění se tak, že prostě jo, já třeba teďka do říjnové šifry jsem vlastně napsal článek, který vyjde o důchodech, vlastně prostě o důchodovým systému, o důchodový reformě, jak se o tom pořád mluví. No a jako my jsme přesvědčeni o tom, že stát jako se musí o nás postarat, že jako pracujeme, takže prostě potom nám dá nějaký důchod a tak.
No jo, ale jako nedá, protože nebude jako z čeho. Jo? Že to není tak, jako, že my máme musí, ale on prostě jako stát se chová dlouhodobě jako náš nepřítel. On jako nepomůže nikomu. On vlastně z nás jenom tahá peníze a jenom se snaží vlastně vymýšlet takový, jako když odvody všechno je vysoký, když potřebujete něco, tak prostě nedostanete nic a pak přijdou takový jako zákony, jakože podpora obnovitelných zdrojů, solární energie, kde prostě nás to stojí 700 miliard. Jo, a tady je vlastně o to, že tam ten stát vlastně se chová jako náš nepřítel, protože tam se lepí na to vlastně tyhle ty lidi, kteří ho chtějí podejít. Všichni dneska ví, že nejlepší biznis je stát, přisát se na stát, na Unii, prostě na něco takového. A to je celý ten zelený biznis. Všechny ty jako keci o tom, o ty projekty, dokonce i jako charita, že podporujeme tohle a to. Vždycky to jde jenom o tom vytáhat ještě víc peněz z toho systému, granty, dotace, to všechno takhle funguje. A ten občan prostě pořád jakoby věří, že stát by se měl o ní, nebo že stát se k němu zachová nějak dobře, ale já myslím, že by bylo na čase to jako otočit a jako přestat tomuhle tomu věřit, protože to je, jako směřuje to k pravému opaku. To je to, co si myslím. Chci říct, že bychom měli jenom snechat se dojít, to znamená platit ty sociálky a podobně na ty důchody, co mu říkají, že to je důchody, a pak jako počítat s tím, že na mě se dají, tak jak teda? No, ale to je jako realita. To není jako, že by to tak mělo být. Ale že prostě já jsem to tam jako v tom článku, je to prostě spočtený, ten, jasně, teďka ty lidi, co půjdou prostě za pár let do důchodu, tak těch se to ještě nedotkne, jo. A ty důchody, jak jsou dneska, ono to není na žádný vyskakování, ale je to vlastně královská výše důchodu ve srovnání s tím, co jako přijde za 10, 20, 30 let, protože my už žádný, jako moje generace už žádný důchod mít nebude. Jako to prostě, nebo respektive ano, bude, ale ne, tak, jako ne takový, který bude k žití. Protože vlastně na to, aby to vycházelo, by bylo potřeba vlastně mnohem víc dětí na jednu ženu. Prostě to nevychází. Jako když se to spočítá, tak to prostě nevíde. No ale to se musí, Milane, ale ty zapomínáš na to, že ty děti by teda měly něco vytvářet, ale ty děti stále nic nevytváří. Takže ale, ty další děti, děti nebudou nic vytvářet. Když se podívej, jak vypadá školství. No právě, takže je to úplně zbytečný, jestli bude víc dětí. Je to tam jedno, je nebo problém. Ne. Problém je v něčem jiným. Problém je v systému, že jo? Ten nás okrádá, nikoli v děti. Ty nikdy už nic vytvářet nebudou. Já mluvím, to takhle nemyslel, Milan, že by nás okradali děti, ale fakt je, že pokud děti nebudou produkovat hodnoty a budou jenom sedět za obrazovkami počítačů a tam smolit nějaký fascikly, ale nebudou vytvářet hodnoty, nebudou dělat potraviny, baráky, silnice a tak dále, tak budeme v háji a to žádný důchodový systém neutáhne. Když máme už víc byrokratů, jak lidí v činné sféře, to znamená ve výrobní sféře zejména. Dneska je největší hodnota přisát se na stát. Ano, to je katastrofa, to je ta chyba. Takže jako tam nebude jako by kde brát. Neziskovkou, vstoupit do neziskovku a nechat se financovat státem. A to dělají ty mladí. A ty říkáš, že, jako, že je třeba, aby ty děti, bylo víc těch dětí, tedy to, no řekl to tak a mně to přišlo opravdu jako zvláštní, protože jako ty děti... Ale to je první. Tak to bylo dřív. To je ten pozůstatek z toho minula, kdy skutečně, ano, za to socialismu se počítalo s tím, že to bude dělnická mládež, že skutečně se bude něco vytvářet a že na ty důchody si vydělají. Když to, tak to ne. Já se omlouvám, je tu ještě telefon, takže prosím, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer. Ano. Já bych doplnil, nebo spíše bych dodal něco panu Vidlákovi. Já to ve svém okolí také často slýchávám, že důchody už nebudou, ale chtěl bych jenom dodat, že pokud to tak přijmeme, tak se to asi opravdu stane. Myslím si, že bychom si na to měli dát pozor, protože už teď běhají průzkumy o tom, že lidé jsou ochotní si dobrovolně šetřit, aby prostě vyžili místo důchodu. Takže takhle se to postupně posouvá. Když to přijmeme, tak se to stane. A pak bych chtěl říct druhou věc.
myslím si, že byste měli panu Vidlákovi dát víc prostoru, protože asi mluvil snad jenom 20 minut. Já to teda nemám spočítaný, ale je to tak pocitově. Mm-hmm. Přijde mi, že prostě ten pořad je kombinací interakce v akci a pořadu okouli a myslím si, že je to škoda. Takže to je všechno, díky. Dobře, je to možné, já teda nemám ten pocit, ale budiš. Tak jo, díky moc, naschledanou. Tak Milane, tak mluv, no, tak povídej, no. Já rozumím vlastně posluchači, jakože když že vlastně narážel na nějaký ten vlastně fatalistický přístup, že jako se člověk s něčím smíří, že to tak bude, ale já jsem to úplně jako by nemyslel v téhleté jako rovině, ale v té rovině právě toho, jak jako lidi vlastně přemýšlejí. To znamená, že jako opravdu, že na ten stát jakoby spoléhají, ale to nemění vlastně nic na té jako realitě, kterou jsem popsal, že to prostě je jakoby problém, ale přispívá k tomu právě tohleto myšlení, protože ten systém je sice špatně nastavený, nebo prostě funguje jenom pro někoho dobře, ale hodně to záleží právě na tom způsobu myšlení, protože když budu přemýšlet o tom, já nevím, jak ušetřit a že mám nárok na to a to a nepřemýšlet, jak vlastně co dělat nebo jak to udělat, abych prostě ne víc ušetřil, ale víc vydělal nebo prostě jakoby víc byl jako samostatnější nebo tak něco. Prostě je to jako, já jsem prostě narážel spíš na ten způsob myšlení a nemyslím si, že jako důchod jako nebude žádný, ale že nebude prostě k žití. To znamená, že každý se bude muset nějak postarat o sebe sám. A dřív to bylo tak, že samozřejmě ty rodiny třeba, když nebyly vlastně vyvinuté ty sociální systémy, takže ty rodiny měly hodně dětí a prostě nějak se to vždycky drželi víc pohromadě, že se to prostě nějak, že se dokázali těch víc dětí postarat potom třeba o ty rodiče a tak. To teďka není, takže teď nejsou ani děti a pak nebudou ani peníze na ty důchody. A když ten vlastně posluchač mluvil o tom, že lidi jsou ochotní si spořit, což je jako super, protože to je fakt jako ohromně důležitý, ale tam pak ještě zase na to naráží to, o čem jsem mluvil před chvílí, že ten stát jako bude zase vymýšlet reformy a ta reforma nebude proto, aby na ty důchody bylo, ale ta reforma bude proto, jako nám bylo ukázáno v roce 2013, když byl zaveden ten druhý pilíř, zase to bylo jenom vlastně o tom, jak přesunout ty peníze z toho veřejného sektoru do soukromých rukou a pak by prostě, a tam nebyly ty důchody ani vlastně pojištěny, ani ty fondy. Takže by to bylo prostě, vy byste jako sice spořil, ale za 30 let prostě, jako tady není reálný, aby se v Čechách něco probíhalo 30 let a nebylo to vytunelováno, to nejde prostě, to je příliš dlouhá doba. Takže potom je otázka, jak to udělat, protože třeba ty penzijní, to dobrovolné penzijní připojištění, o tom právě píšu ten článek, tak tam prostě ty výnosy jsou jako tak směšný, že se to ani nevyrovná vlastně inflaci, která navíc je ještě falšovaná, protože ve skutečnosti mnohem vyšší, než se uvádí. Takže tam průměrný výnos asi třeba za 10 let u těch fondů je 0,3. Procenta. Takže když si to dáte prostě do madrace, tak to vyjde jako úplně na stejno. Je na stejno. Milane, neboj, výši důchodů zajistí inflace. Neboj se, vaští důchodů. Ne, inflace veškerý to spoření zničí. Právě. Já vím, ale tu výši, já mluvím o výši, jako o množství peněz. Jo? Co si na to koupí, to je druhá věc. Ano. A je tu ještě jednou telefon, tak prosím ještě jednou Petr, prosím. Já ještě Petru jednou, tam jste hovořili o tom spektru těch vzdělávacích prostředků škol, který vzdělávají děti, vychází a pak se nějak chtějí uplatňovat. To je jeden problém, jestli
skutečně ty vyštudovaný inženýři jsou v takových oborech, které jsou skutečně platní pro tu ekonomiku a pro tu společnost. Ale daleko elementárnější a fatálnější problém je s natalitou, to znamená, jestli to ten výraz používám správně, která je v současné době v Evropě průměr 1,38 dítěte na jednu matku. Mm-hmm. A říká se podle studií, že pod 1,9 je společnost jaksi neschopná dalšího vývoje. Takže to si myslím, to je ten fatální problém, a který se teda snaží jaksi ty nad námi ty entity, a ještě úplně ty nejvyšší asi, řešit tou multikulty a promíčeností jaksi raz tady v Evropě. Takže to je ten problém veliký. To jsem chtěl jenom podotknout, protože problém je hodně, ale tento považuji za úplně ten nejelementárnější. A proč to tak je? No, protože to je cíl. Protože kdyby ta Evropa jaksi dlouhodobě dbala na to, aby ta natalita se udržela, vytvořila podmínky, což by bylo v jejich silách určitě, ale to tady asi nebyl ten zájem, ale primárně je zájem to udělat tu rasu z multikulty, z provýšit, tak to je problém, který asi tomu, kterýmu se teďko v té fázi nevyhneme. To je asi všechno, co jsem chtěl, a učím se, mějte se hezky. Díky. No, píše tady posluchačka, že nastupuje garda 500 000 cizinců, kteří se rozmnožují a své děti nechávají pouze pod vlivem českých škol, na rozdíl od Čechů, kteří se ani nerozmnožují. Takže tady je ten to řešení. Ano, ne, že nebude dost dětí, bude dost dětí, ale jakých a co z nich bude. Ty opravdu na ten důchod, tyto děti na ten důchod vám, Milané, vaší generaci fakt nevydělají. A já už tam právě jako nepočítám, že něco budu být. Takže, jako tam... takže co tě zbývá? Když si budeš šetřit, tak o to přijdeš následkem inflace. Ano. Tak co tě zbývá? Jaký je řešení? No, nevím. No, a já ti řeknu, jaký je řešení. Je to úplně jednoduchý. Ve změně systému. Protože takto se nemůžou financovat důchody, jak se to dělá teď. Je nesmysl státní rozpočet, je všechno tohle, to je úplný nesmysl. Všechno se to musí řešit úplně, ale úplně jinak, a pak by bylo opravdu na všechno. Ale k tomu je třeba dojít. Jak vidíš sám, nevíš řešení, neznáš. Ano? A to je dost frustrující. Řešení existuje, ale je to teoretický. To znamená vydělat mnohem víc, než je inflace, a prostě vydělat To není řešení. Ale... to není řešení tohleto. To není řešení, a hlavně ne pro všechny. Ano? Když to řešení, který navrhují mnozí skupiny, jako je třeba reforma společnosti a ostatní, tak to je úplně krásný. Tam by peníze prostě na ty důchody byly vždy. Vždy by byly na ty důchody. Prostě je to v celku jednoduchý. Ale nebudeme to se patří do jiného pořadu, samozřejmě. Mám jenom nápad takový příklad. Jako důchody by mohl platit ČES. zase to je takový těžkopádný krkolomný řešení. Jak mě to říct? Mohl by jako těžkopádný, netěžkopádný, ale prostě to je, jako dalo by se to, že by prostě, i se o tom jako uvažovalo, to jsou prostě desítky miliard zisku, takže prostě mohl by ten podnik sloužit tomu, aby třeba vlastně ten fond nějak jako doplňoval, aby na to bylo. No jo, jenomže když se potom podíváš vlastně na to, jak jakoby hospodaří, tak jak taková firma může prostě mít tak nízký zisky, jako v posledních letech. Tak jo, takže tam zase prostě narazíme na to stejné, na čem se točíme jakoby dokola, že vždycky půjde o to, jak ty prachy prostě z toho dostat. Tam nikdy nešlo o lidi a o to, jak to udělat, aby bylo na duchu, ale o to, jak to prostě podojit, dokud to jde. Mluvíš o tržbách nebo o ziscích? Mluvím o obojím. Ne, protože ty tržby podstatně byly větší, ale zisky byly menší. Ty čisté zisky byly menší, protože nějakým způsobem malá domů, že? To je jasné. Je tu ještě jeden telefon, ještě jednou volá pan Martin, takzvaný MP, prosím. Ano, tady opět MP. Tak já vám řeknu úplně přesně, jak se vyřeší problematika starobních důchodů.
Já se úplně bojím toho. Je to úplně jednoduché. No prostě se starobního důchodu nedožijete. No, říkám, úplně se bojím toho řešení. Vám připomenu jednu krásnou relaci od Kaiser a Labuse. Oni kdysi měli takový pořad, který se jmenoval Zeměkoule. A už snad někdy před 20 lety, dávno před naším vstupem do Evropské, tam ve zpravodajství řekli, že nové usnesení Evropské unie se týká starých občanů, že bude sjednocený věk, že se všichni občané Evropské unie budou dožívat maximálně 70 nebo 60 let, tam řekli nějaké konkrétní číslo, a každý, kdo to překročí, tak se povinně dostaví na takzvané ukončení. Recyklace, budou recyklování. Ukončení bude provedeno humánně formou injekce. A teď tam ukázali takový obrovský autobus s červeným křížem, jakože prostě velká sanita, a předtím stáli důchodci a čekali, každý si nastoupil dovnitř, už nikdo nedolezl ven, protože dostal injekci, a takhle tak to nakonec sama naše Evropská unie vyřeší. Takže Budou zpracování k obživě, jak bylo už návrh taky nějakého toho švédského vědce, ne? No, tak přece to maso nenecháme zvnitř. No přesně tak, takže to bude zpracováno průmyslově proto, aby byla potrava pro ostatní lidi. To bylo vážně navrženo. Vy o tom nevíte, pánové? Milane a Honzo? To bylo naprosto... Dobrou noc, já se loučím teda. Tak jo, díky. To je na mě příliš revoluční. To je příliš revoluční, že? Pro mě teda. Já mám úplně jiný plány. Jako myslím si, že podstata spočívá v tom, že když by lidi produkovali to co bylo... je potřeba, a neprodukovali lejstra a buzerace, tak by to byla veliká naděje, přesně, aby se to vylepšilo do snesitelné formy. Přesně tak. Už i prezident Zeman mluvil o takzvaně nesmyslné, zbytečné práci, která, on jí taky říká, že 80% věcí, které dělají lidi, dobře placení lidi, je naprosto nesmyslná, zbytečná práce. A to je o tom, to je. To jsou, ano. Ty nic neprodukují, naopak buzerují druhý a jenom spotřebovávají. A o to větší inflace ještě. No. Ano, přesně kdyby tak. Kdyby jenom buzerovali, to by ještě šlo, ale vlastně oni to jako vlastně smyslem tohoto systému je, aby právě lidi jako se dostali na ta místa, která z toho jako ne, že něco vytvoří, ale že z toho můžou jakoby vlastně to spotřebovat, to znamená, to říkám, prostě přisát se na to. Ano, přisát se na systém. No, ale to je chyba toho systému. Ano, samozřejmě. Toto musíme, musíme změnit systém, nikoliv, jak jsi říkal ty, že by měli víc, já nevím, víc dětí a takových. Ale já jsem nic takového neříkal, já jsem prostě popisoval ten stav. Dobře. To nebyla vize Milanova, to jen to popisoval, opravdu. Dobře. V tom případě, pánové, já nevím, jestli ještě něco máme, ale už je po 11. hodině, uteklo to jako voda opět. Ani jsme se zase nedostali k liště České televize, akorát na začátku. Takže ani jsme se dostali k té Anglii, co se tam teď děje za zrůdnosti a za neskutečné věci. To jsem zrov, jak toto dopadne. Proslýchá se, že jakmile skončí Anglie, vlastně Velká Británie v Evropské unii, že se to rozpadne a proto se tak tomu brání šíleně. Tím a proto miliony... se dělali tyhle divadýlka. Tak, britský parlament prý je paralyzovaný a takovéto věci, proto navrhl Johnson, aby se nic nedělo do toho Brexitu. No, oni mu to zase nějaký ten nejvyšší soud, nebo Kerry, nebo co to tam mají, tak řekl, že to je nezákonný a že hned dneska už teda zasedli znova a už zase tam z toho jdou ty jejich moudra a chytrosti a podobně. Takže máme se na co těšit ještě tam, opravdu naprosto zbytečné. To je jedna z prací, která je naprosto, ale naprosto zbytečná, ale o to více placená, že? Takže, pánové, já vám moc a moc děkuji za tento pořad. Bylo to zajímavé, vzhledem k tomu, že byly i zajímavé věci se dějou ve světě. A těším se opět teda za 14 dní. Předpokládám, že nemáte nějaký plány jiné, ani jeden, ani druhý, že se to setkáme. Je to tak? Plánuji, že budu naživu.
Tak je to dobrý. A Milane, ty? Já taky ještě nejsem v důchodu. Takže tak zrovna jsem chtěl říct. Ještě můžu být naživu. A to ani neplánuješ, takže to je dobrý jít do důchodu, protože už plánuješ, že nic nedostaneš. No. Tak jo, mějte se moc krásně, já se loučím a tedy za těch 14 dní opět zde na Svobodném vysílači pořadu Zkumavka. Naschledanou, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc.